koná 9. ročník festivalu Líšeň sobě. Začal už včera premiérou divadla Líšeň Spoutaný trávou a dnes pokračuje odpoledním programem. Program začal Šermířskou pohádkou, kterou režírovala a účinkovala v ní Kristiana Belkredy. Pokračoval například i kapelami třeba Skalky, což je líšeňsko-ochozská skupina. Nyní je vědomostní soutěž Petry Švehlové a budeme pokračovat koncertem Chucpy a jsou tu také zvaní hosté. Teď zrovna se tady chystá pan Ruda Hans-Wenzel se svým pojetím Hvězdných válek s názvem Hvězdné dálky. Darth Vader všechny lodě hlídá, jestli se nepletu. Znám jednoho pašeráka, snad ho dobráce nazláká, aby nás tiše nenápadně přepravil, aniž by nás Darth Vader popravil. Pokud se příští rok bude konat další ročník festivalu, tak to bude jubilejní 10. ročník. Samozřejmě záleží na tom, jestli budeme mít dost sil a prostředků. Festival bude zakončen festivalovým ohněm, na kterém současně divadlo Líšeň oslaví 20 let svého působení v Líšni.